Pavel Burkovič vyladil svůj orchestr k vynikajícím výkonům. Aeros i se dvěma Japonkami v sestavě skončili třetí v základní části. Ve čtvrtfinále bez ztráty zápasu přehráli Storm s Řepy. V semifinále vyřadili loni bronzové žraloky Ledenice v pěti zápasech a nakonec brali stříbrné medaile. Jaroslav Korčák letos řešil výrazné obměnění žraločí sestavy. V základní části tým skončil čtvrtý o jedinou výhru před Mostem a Youders. V playoff ale na zubech těchto predátorů skončili postupně Hroši Havlíčkův Brod, Painbusters Most a Beavers Chomutov a žraloci opět slavili titul. Trenéry roku sestávají Pavel Burkovič a Jaroslav Korčák.